Tady, kde po staletí roste nejlepší šatecký chmel, kde po tisíciletí pramení z hlubin průzračná křivoklátská voda, kde sláci již přes 400 let vybírají nejlepší ječmen, jen tady se vaří Krušovice. Pivo plné chuti, které vždy obohatí ty pravé chvíle, strávené s vašimi přáteli. Krušovice. Domov pro to pravé pivo.